Dobrý den, v tomto videu se spolu budeme bavit o tom, jak Warren Buffett v roce 1990 nakupoval Wells Fargo, americkou banku. Proč se budeme bavit o tomto více než 30 let starém incidentu? Protože je to dost možná aktuální, jednak vzhledem k tomu, jak jsme se v předcházejících videích bavili o krizi, které prodělávají Některé americké a evropské banky. Tedy, podíváme se, jak aktuální situaci možná překlopit do inteligentního dlouhodobého investičního rozhodnutí. Podíváme se v detailu na dopis Vorena Buffetta, který napsal: Je to dopis za rok 1990, kde diskutuje svůj nákup Wells Fargo, a já jsem stejně jako ve videu, které jsme tu měli nedávno, které bylo o tom, jak Warren Buffett sepsal, jak inflace podvádí akciového investora, tak se podíváme na přepis, na můj překlad tohoto dopisu. Tedy nebude to moje interpretace toho, co Warren Buffett řekl, ale bude to tak, jak bych to chtěl já, jako konzument moudra Warrena Buffetta, tedy bude to přímo jenom s tím, že to bude překlad do češtiny, protože tento kanál máme v češtině. Já vám vřele doporučuji, abyste si ten přepis našli v, v, původním. V angličtině tak, jak to napsal Warren Buffett v původními slovy, pokud vám to vaše anglické znalosti dovolí. Tedy podíváme se na to, co Warren Buffett Psal, podíváme se na to, za kolik nakupoval, kolik na tom vydělal, na celý ten kontext. A budeme mít příležitost se podívat na ty principy, které jsou věčné, které jsou stále, dokud tu budeme mít kapitalismus, tak tyto principy budeme moct využít v našich investičních rozhodnutích. A často to nejsou jenom investiční rozhodnutí, a často jsou to užitečné principy do obecného života. Toto video není investičním doporučením. Tady už máme na snímku výkaz Wells Fargo, přehled výsledků banky Wells Fargo z roku 1990. A já jsem tu zakroškoval aspoň některá ta stěžení čísla, bychom nebyli zahlcení čísly. Tedy v roce 1990 čistý zisk na akci byl 13,39 dolarů. Z toho asi, dejme tomu třetinu, vyplatili na dividendě, ale to není důležité. Vlastní kapitál na jednu akci byl zhruba 57 dolarů. A cena akcie během roku 1990 byla 42 až 84 dolarů přibližně. Tedy velký rozsah, tak jak to u akcí bývá. A Buffett, Warren Buffett v průměru zaplatil 58 dolarů za akci. To jsem dopočítal z jeho výročního dopisu. Tedy to jsou zhruba finance. V Wells Fargo můžeme vidět, že v roce 1990 ta banka byla úspěšná. Návratnost na vlastní kapitál byla zhruba 25%, tedy dobře fungující banka, kterou Buffett koupil v podstatě za jedno násobek vlastního kapitálu na konci roku 1990. Zde máme vývoj ceny akcie Wells Fargo, abychom to zasadili do nějakého většího kontextu. Máme tu dva grafy. V horní části je dlouhodobý graf od roku 1974 až do roku 2023. A můžeme vidět, že akcie během této doby přinesla velmi dobré zhodnocení, plus dividendy, která banka postupně vyplácela. A dole máme takový zoom in, kde máme roky 85 až 95-96. A zakroužkoval jsem tu periodu, kdy Buffett nakoupil většinu své akciové pozice. On nakupoval, tady můžeme vidět na grafu, to jsou 2 až 3 dolary na akci, protože mezi tím bylo několik stock splitu, který ty ceny akcí na těchto grafech neodpovídají těm cenám, co jsme se dívali na předešlém snímku. Nicméně to nám pouze dává nějaký přehled toho, jak se pak tato investice vyvíjela a můžeme vidět, že v těch následujících letech po Buffettově nákupu se ta cena akcie z několika násobila. Tedy velmi úspěšná investice od Vorena Buffetta. A nyní už přejdeme k mému překladu toho, co Warren Buffett píše ve svém dopisu akcionářům za rok 1990. Úhelným kamenem našeho investičního stylu zůstává letargie hraničící zleností. Tento rok jsme nenakoupili ani neprodali akci v pěti z našich šesti největších pozic. Výjimkou byla Wells Fargo, výtečně řízená bankovní operace s vysokou návratností, ve které jsme zvýšili své vlastnictví na téměř 10 což je nejvíce, co můžeme vlastnit bez povolení představenstva Fedu. Zhruba šestina pozice byla koupena v roce 1989, zbytek v roce 1990. Bankovní biznis není naším oblíbeným. Když jsou aktiva 20 násobkem vlastního kapitálu, běžný poměr v tomto odvětví, chyby, které zahrnují pouze malou porci aktiv, mohou zničit velkou část vlastního kapitálu. A chyby byly spíše pravidlem než výjimkou u mnoha velkých bank. Většina z nich plynula z manažerského selhání, které jsme popsali minulý rok, kdy jsme diskutovali institucionální imperativ. Tendenci manažerů bezmyšlenkovitě imitovat chování svých kolegů bez ohledu, jak bláznivé to může být. V poskytování půjček mnoho bankéřů hraje hru Následuj vůdce z horlivosti lemíků. Nyní prožívají osud jako lemíci. Já jen doplním pro ty, co neznají lemíky, tak lemíci jsou populární hlodavci, pro své chování, stádové chování, které někdy ústí v to, že hromadně skáčou ze skály. Protože Páka 201 zvýraznuje efekty manažerských předností a slabin, nemáme žádný zájem na tom nakupovat akcie špatně řízených bank za levné ceny, takzvaně levné ceny. Namísto toho náš jediný zájem je nakupovat dobře řízené banky za férové ceny. Z Wells Fargo myslíme, že jsme získali nejlepší manažery v tomto biznise. Karla Reicharda a Paula Házena. V mnoha ohledech mi kombinace Karla a Paula připomíná jinou. Toma Murphyho a Dana Barka z Capital Cities ABC. Za prvé, každý pár je silnější než součet jeho částí, protože každý partner chápe, důvěřuje a obdivuje druhého. Za druhé, oba manažerské týmy platí schopné lidi dobře, ale odmítají mít větší počet zaměstnanců, než je třeba. Za třetí, oba útočí na náklady tak rázně, když jsou zisky na maximech, stejně jako když jsou pod tlakem. Nakonec oba se drží toho, co dokáží pochopit a nechávají své schopnosti, ne svá ega, určit to, o co se budou pokoušet. Naše nákupy Wells Fargo v roce 1990 byly usnadněny chaotickým trhem v bankovních akcích. Pozdvižení bylo na místě, Měsíc za měsícem bláznivá rozhodnutí o poskytování úvěru, kdy si uznávaných bank stanuli na očích veřejnosti. S tím, jak byla odkryta jedna veliká ztráta za druhou, často na základě manažerských ujištění, že vše je v pořádku, investoři pochopitelně došli k závěru, že by neměli věřit žádným číslům bank. S pomoci jejich útěku od bankovních akcí jsme nakoupili 10% podíl ve Wells Fargo za 290 milionů dolarů za méně než pětinásobek zisku po zdanění a méně než trojnásobek zisku před zdaněním. Wells Fargo je velké, má 56 miliard dolarů aktiv a vydělávalo více než 20% na vlastním kapitálu a 1,25% na aktivech o našem nákupu jedné desetiny banky můžeme přemýšlet jako o zhruba ekvivalentu toho, kdybychom koupili 100% 5 miliardové banky s identickými finančními charakteristikami. Ale pokud bychom měli takový nákup provést, museli bychom nakoupit za zhruba dvojnásobek 290 miliard dolarů, které jsme zaplatili za Wells Fargo. Navíc ta pětimiliardová banka, žádající vyšší cenu, by nám přinesla další problém. Neměli bychom šanci najít Karla Reicharda, aby ji řídil. V minulých letech manažeři Wells Fargo byli více než ostatní v bankovním biznesu zaníceně najímáni. Nicméně nikdo nebyl schopen přetáhnout samotného velitele. Jen do toho doplním svůj krátký komentář. Tady můžeme vidět zaměření Vorena Buffetta zejména na kvalitu managementu jako stěžejního parametru při výběru investice do banky. Warren Buffett pokračuje. Samozřejmě vlastnictví banky či jakéhokoliv jiného biznisu je daleko od bezrizikového. Banky v Kalifornii čelí specifickým rizikům většího zemětřesení, které mohou způsobit dostatečnou spoušť u dlužníků, kteří pak zničí banky, které jim půjčili. Druhé riziko je systemické. Možnost útlumu podnikání či finanční paniky je tak významné, že může ohrozit téměř každou vysoce zadluženou instituci, bez ohledu na to, jak inteligentně řízenou. Nakonec hlavní obavou trhu v tuto chvíli je, že ceny nemovitostí na západním pobřeží skolabují v důsledku nadměrné výstavby a vyústí v obrovské ztráty bank, které tuto expanzi financovaly. Tím, že Wells Fargo půjčuje na nemovitosti, je považováno za obzvláště zranitelné. Žádná z těchto událostí nemůže být vyloučena. Pravděpodobnost, že se první dvě zmíněné objeví, je nízká a ani vysoký pokles v cenách nemovitostí patrně nespůsobí velké problémy pro dobře řízené instituce. Podívejme se na trochu matematiky. Wells Fargo nyní vydělává přes 1 miliardu dolarů před zdaněním ročně a náklady na ztráty z úvěru činí 300 milionů dolarů. Pokud 10% ze všech 48 miliard dolarů úvěru banky, nejen úvěru za nemovitostmi, by bylo zasaženo problémy v roce 1991 a všechny tyto by zaznamenaly ztrátu ve výši 30% jistiny, společnost by byla výsledkově zhruba na nule. Takový rok, kterému přiřazujeme pouze malou pravděpodobnost, by nás nevyvedl z míry. Ve skutečnosti v Berkshire toužíme po nákupu podniků či investování do kapitálových projektů, které by během roku nevyprodukovaly žádnou návratnost, ale u kterých se očekává 20% návratnost u rostoucího vlastního kapitálu. Investoři, kteří očekávají, že budou pravidelnými nakupujícími investic během svého života, by měli přijmout podobný přístup vůči fluktuacím na trhu. Namísto toho mnoho z nich nelogicky podlehne euforii, když ceny akcí rostou a jsou nešťastní, když klesnou. Takové zmatení neprožívají u nákupu jídla. Tím, že věří, že budou celoživotními nakupujícími potravin, vítají klesající ceny a odmítají rostoucí ceny. Identická úvaha vede naše myšlení o investicích Berkshire. Díky těmto záměrům nám klesající ceny prospívají a rostoucí ceny nám škodí. Nejčastějším důvodem nízkých cen je pesimismus. Někdy je všudy přítomný, někdy je vstažený na určitou společnost či odvětví. My v takovém prostředí chceme dělat biznis, ne z důvodu, že máme rádi pesimismus, ale protože máme rádi ceny, které vyprodukuje. Nepřítelem racionálního nakupujícího je optimismus. Nicméně nic z tohoto neznamená, že biznis nebo akcie je inteligentním nákupem jen díky tomu, že je nepopulární. Kontrariánský přístup je stejně šílený jako strategie následování davu. Spíše než hlasovat je třeba myslet. Bohužel pozorování Bertranda Rasla o životě obecně se s neobvyklou intenzitou ukazuje také ve finančním světě. Citace. Většina lidí radši zemře, než aby myslela. Mnoho to tak dělá. Konec citace. Takto jsme měli příležitost přičichnout k myšlení Vorena Buffetta v roce 1990, kdy nakupoval velkou pozici ve Wells Fargo. Mohli jsme vidět, že to byla kombinace kvalitního managementu a dostatečně příznivé ceny pro investici. Mohli jsme pozorovat ty principy, kterými se Warren Buffett řídí, jako manažer Berkshire, podobně jako je situace mnoha z nás, zejména těch, co se dívají na tento YouTube kanál, protože ti bývají spíše mladšího věku, tak nízké ceny akcí jsou pro nás příznivé, protože v následujících letech patrně máme v plán akumulovat další akcie, tedy to jsou skutečné podíly v konkrétních biznisech, které generují zisky. A naším nepřítelem jsou vysoké ceny. A poté pesimismus na trhu vítáme ne díky tomu, že milujeme pesimismus, ale díky tomu, že nám přináší nízké ceny, které mají větší šanci, že povedou k naplnění našich investičních cílů, našich finančních cílů, přestože tyto cíle mohou být poměrně ambiciozní. Co se týče bank, já plánuju během roku 2023, možná již velmi brzy, přidat na portál aspoň jednu banku, kde jsem aplikoval, nebo jsem se aspoň pokusil aplikovat principy Vorena Buffetta, tedy primárně se zaměřím na kvalitu managementu, budu se snažit identifikovat některé z nejkvalitnějších pravděpodobně amerických bank a dále budu čekat, až se tyto banky budou prodávat za dostatečně příznivou cenu, tak abych se dostal k podobné konstelaci toho, co tu vyrobil Warren Buffett. Toto všechno bude k dispozici na portálu, odkaz na portál je v popisu videa níže. Pokud vám toto video přineslo hodnotu, přineslo vám materiál k přemýšlení, tak jsem velmi rád. Také budu nadšený, pokud toto video budete sdílet s někým dalším, O kterém si myslíte, že by mu to přineslo hodnotu? Budu rád, když budete odebírat. Jistě v budoucnu se dále budeme dívat na určité úryvky ze života Vorena Buffeta z jeho dopisu. Tedy budu rád, pokud budete odebírat tento kanál a těším se na vás příště.